Dobrý den. Tečovice jsou jistě výbornou adresou pro bydlení v rámci Zlína. A pokud jste uvažovali o pořízení rodinného domu, tak tady jste ušetřili minimálně pár let starostí. Novostavba bungalovu je o dispozici 4 plus KK se zastavěnou plochou 168 metrů čtverečních. Součástí domu je garáž a technická místnost. Na obývací pokoj navazuje terasa s jeho východní orientací. Velkou předností domu jsou kvalitní materiály, které jsou zde použity. V celém domě je dřevěná podlaha, což vytváří spolu s moderním osvětlením příjemnou a útulnou atmosféru. Líbí se vám tato nemovitost? Tak se mi ozvěte a tyto klíče můžou být třeba vaše.